Kompletní rekonstrukcí prošla v uplynulých týdnech terasa u tachovské polikliniky, po které se ještě nedávno chodilo do očkovacího centra. Její opravu plánovalo zdravotnické zařízení několik let. Hlavním důvodem byl špatný technický stav této části areálu. Ten problém byl v tom, že do terasy zatékalo, byla nevzhledná a samozřejmě v určitém smyslu byla už i trošku nebezpečná. Takže opravu jsme provedli letos, na základě poptávkového řízení jsme vybrali firmu, která, myslím, v perfektním čase a velmi dobře tu opravu provedla. V rámci rozsáhlé akce byla po celé délce terasy položená nová dlažba. Musely se samozřejmě upravit i podkladní vrstvy. V prostoru pod terasou se instalovalo odvětrávání, dělala se také nová fasáda. Součástí úprav byla například i výměna zábradlí. Celkový rozpočet na tuto akci byl 750 tisíc. Každoročně dostáváme od města Tachov příspěvek na opravy budovy, a takže jsme ho hradili z tohoto příspěvku, za což velice děkujeme městu, že nám pomáhá s financováním těchto akcí. Podle původních plánů se měla terasa opravovat už vloni. Kvůli pandemii ji ale poliklinika odložila. Samotná realizace probíhala v průběhu letních prázdnin. Práce to byla náročná v tom, že jsme částečně nevěděli, co bude pod tou dlažbou, která už byla popraskaná, ale naštěstí ten podklad nebyl nějak jako v devastujícím stavu, takže oprava nakonec byla, řekl bych, tak, jak jsme ji plánovali, tak, jak byla nakreslená od architekta, a myslím si, že s výsledkem jsme velice spokojeni. Stavební úpravy v této části polikliniky ale pokračují i nadále. Upravují se totiž vnitřní prostory, ke kterým terasa vede. Připomeňme, že v minulosti tady sídlila oční ambulance s optikou, od letošního jara pak v úvodu zmíněné očkovací centrum. Nově tady bude mít svoji ordinaci zubní hygiena, která se sem přestěhuje z budovy polikliniky. Ve druhé části pak bude ordinovat nový praktický lékař, který vyhrál výběrové řízení vyhlášené krajským úřadem. My jsme už delší dobu usilovali o to, aby se tady ještě alespoň jeden praktický lékař v Tachově objevil. Podařilo se nám dohodnout se s pojišťovnami a s krajským úřadem, že bylo vypsáno výběrové řízení a lékař by měl nastoupit na část týdne, patrně to ještě nebude na plný úvazek, ale cirka na 3 dny v týdnu, a mělo by to být od listopadu tohoto roku. Přesný termín nástupu, ordinační doba i kontakty na nového praktika budou s dostatečným časovým předstihem zveřejněny na webových stránkách polikliniky a města Tachova.